Zbyněk Vyčar! Dobrý večer. Kdy jste naposledy slyšeli, že by jedna žena druhé řekla vtip? Teda, když jsem tenhle ten stand-up říkal posledně, tak se jedna žena přihlásila a řekla, tobě to dnes sluší. Ženy dovedou být kruté, ale samozřejmě je to asi stejný, jak kdybyste šli do hospody s kámošem a on první věc, když si sednete k tomu pivu, vám řekl, máš dneska hezký účes, nebo pěkný triko, kde jsi to koupil, jako jo. Je to prostě něco nepatřičného, že by najednou mezi sebou ženy začaly jako jokovat a štengrovat se, která řekne lepší. Jo. A samozřejmě my, muži, si klademe otázku, o čem se ty ženský spolu baví teda. Jako, kde se bere ten neustálej proud slov, který z nich jde? Zesnulý psycholog Plzák, který se specializoval na harmonické manželství, a několikrát se rozvedl, takže věděl, kde je chyba asi, tak říkal, žena nemluví, aby něco řekla, stejně tak, jako dítě neposkakuje, aby něco přeskočilo. Samozřejmě v těch dalších vztazích jsou tomu ti mužové vystaveni i řada mých přátel, musím říct, tady tomu takzvanému brebentění. A vlastně, aby to vydrželi, tak musí vždycky, když to spustí, přepnout do takzvaného ekorežimu. To znamená, že odpojí ty systémy, které nejsou životně jako nezbytný. A jenom tak jako sedějí a přikyvují a mají takový snivý výraz. Vnímají tu ženu jako letec hukot svého motoru. V podstatě zbystří jenom, když zmlkne. Protože to znamená nějaký problém, že jo. Ono tady to, když jsou ty muži v tom ekomódu, z nějakého důvodu ty ženy jako rozčiluje. Protože když jsou jako delší dobu v tom vztahu, jako vzali se, nebo jsou spolu třeba díl, jak dva měsíce, tak je to prostě rozčiluje a oni to vypozorují. A najednou prostě zastaví a řeknou, ty mě vůbec neposloucháš, co jsem teď říkala. Chlapy, který jsou zvyklí z dalšího vztahu, si vytvoří takzvanou mezipaměť. A dokážou si zapamatovat jednu až dvě poslední věty, co ta žena říkala. Takže třeba řeknou, říkala si, že paní Nováková byla nakupovat, že to úplně nedopadlo. Jo. Pozor, s tím si vystačíte tak rok, dva, tady s tou mezipamětí. Protože tady ty protřelejší ženy to ví. A začnou vám klást takzvaný kontextový dotazy. Takže se třeba zeptají, jaký je vztah paní Novákové k její neteři? Jste na mydlení. Jo. Já teda musím říct, že mám velice řečnou matku, aby zůstala jako nějak zachovaná ta kosmická rovnováha. Tak jsem si vzal zase jako neobyčejně mlčenlivou ženu. Že třeba přijdu a domů uvidím i tam, ne, a říkám, ahoj, jak ses měla, co ta tvoje nová kolegyně, co jsi měla k obědu, už se to v té práci, jako je to lepší všechno a koupila jsi třeba na sebe něco pěkného, co bys mě ukázala? A ona řekne, nic, dobrý. A já jsem si to počítal a vyšlo mě, že ona mě tady tohle nic dobrý řekne ještě 14,5 tisíckrát, pokud se dožiju jako normálního nějakého věku. Třeba přijdu a vidím, že si čte knížku. Říkám, co čteš? A řekne, knihu. A říkám, jakou? Detektivku. A o čem je ta detektivka? Prosím tě, můžu si číst? Ona teda jako i detektivky hodně sleduje v televizi, takže jednou ze žertu jí říkám, ty se na to díváš, abys vymyslela ten nejlepší způsob, jak mě zavraždit. Jednou. A ona říká, jo. Tak říkám, no jak to teda bude? A co se mám nachystat? A ona, no nechám tě přejet parním válcem, to se nenajdou žádný stopy potom. Takže tady to jsem musel všem svým známým říct, kdyby tady k týhle nehodě došlo, že v tom asi někdo bude mít prsty, kdyby mě našli roztahanýho na D1 na 6 kilometrech.
Ale jinak musím říct, že je to fajn a všem mužům přeji dobrou mezipaměť. Díky.